S přednáškou Dobrá praxe komunikace napříč českými městy přichází Marek Hekrle. Tak, já mám velmi nelehký úkol, a to navázat na tady tu údernou a výstižnou dvojici mých předřečníků. Nicméně pokusím se vás zaujmout tím tématem jako takovým, což je komunikace, a budu pokračovat v té dobré praxi, o které mluvili kolegové, a navážu na ně. Navážu tím, že tady na tom slajdu můžete vidět těch 9 pravidel, které tady kolegové přede mnou představili. Je to pravidlo rozhodnout se pro komunikaci, nerezignovat, snažit se udělat nějaký kreativní, zajímavý obsah. A ta naše ambice v rámci té publikace, která se jmenuje Obce mluví o vodě, byla stručně, srozumitelně, výstižně tu dobrou praxi z těch českých měst shrnout do tady těch 9 pravidel. Ale nechtěli jsme skončit jenom u toho, chtěli jsme jít, řekněme, z kůží na trh a otestovat ta pravidla v praxi na konkrétních problémech, které česká města řeší, ať už vlastně na úrovni celého města nebo na úrovni nějaké komunity nebo městské čtvrti. Ten náš cíl byl prostě otestovat si ty pravidla, jestli pokud ta pravidla použijeme v praxi na těch konkrétních problémech, jestli nám pomůžou například zmírnit počet těch stížností, které se k nám od veřejnosti dostávají, anebo jestli ta implementace různých opatření bude fungovat snáze. My jsme ta pravidla jednotlivá aplikovali na celkem 4 případových studiích, kde jsme spolupracovali se 4 obcemi a městy, kteří s námi vlastně se podíleli na řešení toho problému, a já bych vám v následujících minutách chtěl ukázat, jak to testování těch pravidel dopadlo v praxi. Chtěl bych vám to ukázat na příkladu z Písku a na příkladu Roudnice nad Labem, kde vlastně jsme pořádali přednášku a kde jsme konali exkurzi, a chtěl bych vám ukázat, jak to dopadlo a jak to třeba i nedopadlo. Takže pojďme do Písku. Abych vás uvedl do kontextu, tak na tom slajdu vidíte okrajovou část Písku. Nacházíme se v části Písek Hradiště, kde žije asi 2000 obyvatel, 800 z nich žije v takových panelových domech. A jen několik desítek metrů od těch panelových domů tak se nachází tady ten prostor, jmenuje se to Komunitní zahrada Hradiště. Je to místo, které slouží jako místo pro setkávání těch místních občanů, ale zároveň to slouží jako místo, kde si ti zájemci můžou v takových třeba vyvýšených záhoncích vypěstovat ovoce nebo zeleninu. Nicméně provoz a vznik vlastně a fungování té komunitní zahrady není bez problémů a souvisí s ním několik problémů, které jsou právě navázané na komunikaci. Jednak, i když jsem mluvil o poměrně vysokém počtu lidí v okolí, tak o to místo není takový zájem. Dost často se tam objevují názory, že je to vlastně nějaké soukromé místo pro nějakou malou komunitu, která si ten prostor oplotila. Část lidí samozřejmě říká, že by místo tohoto místa uvítalo radši parkoviště. To už je takový evergreen, určitě ho všichni znáte. A potom tam máme organizátory, koordinátory té zahrady, toho místa, kteří mají problémy mobilizovat ty členy k nějaké aktivitě. No a my jsme si stanovili, že tam otestujeme některá ta pravidla komunikace a zkusíme se pomoci aktivizovat a přesvědčit ty místní obyvatele o tom, že to místo samotné má smysl a že je vlastně přínosné pro to, aby tam fungovalo, a ne aby se tam dělalo třeba to parkoviště zmíněné. Tak, rozhodli jsme se tam udělat přednášku a interaktivní program.
a aplikovat tam pravidla dobré komunikace, a to pravidlo nerezignovat, pravidlo kontaktu a pravidlo charizmatu a nezávislé osoby a pravidlo obsahu. Jak ta komunikace v tomto případě vypadala? To pravidlo nerezignovat souviselo s tím, že my jsme se pokusili motivovat tu paní koordinátorku, kterou vidíte na tom slajdu, která je vlastně poměrně dost už, řekněme, lidově vyhořelá z toho, jak to všechno je na ní, jaký vlastně málo dalších členů té komunity pomáhá v tom dělat tam nějaké akce a vlastně přemýšlí, jestli to vůbec má cenu. Je to asi klasický problém kohokoliv, kdo něco organizuje nebo komunikuje v rámci nějaké komunity, že prostě má už občas chuť rezignovat a v té komunikaci a v tom organizování nepokračovat. No, my jsme se ji snažili vlastně tím, že jsme tam pořádali tu naši přednášku a ten program nějak motivovat k té další činnosti. Zapojili jsme ji vlastně do té samotné přednášky, kdy ona tam nějaké úvodní slovo popisovala fungování té zahrady, popisovala těm lidem, kteří přišli na to místo, jak se mohou do toho fungování zapojit. Ten kontakt, to pravidlo kontaktu bylo aplikováno tím způsobem, že my jsme tu přednášku nadčasovali a napasovali na sousedské slavnosti, kdy v rámci těch sousedských slavností tak tam bylo opékání špekáčků, byly tam pozvánky na to dané místo, takže jsme předpokládali, že tam bude co největší počet lidí, kteří tam přijdou. To pravidlo té nezávislé osoby jsme tam aplikovali díky tomu, že jsme se tam představili jako výzkumníci z akademické sféry, kteří se vlastně tím tématem zeleně a komunitního zahraničení zabývají dlouhodobě. Zaměřili jsme se i na ten obsah, na tu formu, kterou vlastně tu přednášku pořádáme. Byla to přednáška nejen pro dospělé, kdy jsme mluvili o významu komunitních zahrad a jejich vlastně smyslu a přínosech, tak jsme se zaměřili i na děti, kdy kolegové si zahráli na takového Michala Nesvatbu a byla tam taková kouzelná školka, kdy oni vlastně přednášeli a povídali si s dětmi o zelenině a nechali tu zeleninu děti ochutnávat a ukázali v těch záhoncích, co vlastně roste. Bylo zajímavé, že to zaujalo samozřejmě ty děti, ale zaujalo to i ty dospělé. Jakmile tam prostě ty děti začaly povykovat, tak to zaujalo i ty dospělé a jsem si jistý, že potom vlastně minimálně následující den ty děti i ty informace o tom, jak ta zahrada je skvělá, to místo je skvělé, předávali i těm rodičům, takže určitě to mělo i takovýhle dopad. Aby jsme vlastně zjistili, jaký ten dopad to vlastně v praxi mělo, nejenom z našeho pocitu, ale i od těch účastníků, tak jsme vlastně s těmi účastníky akce tam dělali rozhovory na konci té akci a vyšlo nám z toho, že ti lidé, kteří tam byli třeba poprvé, tak je to místo tak jako zaujalo, překvapilo, že se tam chystají vlastně přijít opakovaně a znovu. Líbilo se jim to místo s ohledem na to, že se tam konal ten ohýnek, že tam bylo to občerstvení a že jim to vlastně nabízí možnost setkávání. A líbilo se jim to vlastně, že tam byly zapojeny ty děti a i že tam byla ta možnost toho občerstvení. Platí to asi obecně při jakékoliv komunikační aktivitě, že pokud tam máte občerstvení, máte tam děti a třeba i zvířata, tak vždycky jako můžete očekávat, že to bude mít úspěch. Koordinátorka, té se to samozřejmě líbilo, že ji někdo podpořil v té činnosti, kterou dělá a ocenila, že tam byl zapojený i někdo jiný než ona. Nám se z pohledu těch, kteří komunikovali, to znamená nás, osvědčilo se to zapojení dětí, bylo ovšem obtížné aktivizovat ty dospělé, s tím souviselo i to, že jakmile se tam začalo podávat nějaké občerstvení, tak vlastně ta jejich pozornost od toho, co my jim říkáme, tak okamžitě jakoby pominula, takže z toho plyne po naučení servírovat občerstvení až po nějaké komunikaci, anebo to vhodně načasovat. Samozřejmě to byla venkovní akce, takže tam bylo nějaké potíže s ozvučením.
Tak, to byla nějaká zpětná vazba, co fungovalo, co nefungovalo, je to opět více popsáno v té publikaci. Tak, přejdeme do Roudnice nad Labem. Roudnice nad Labem patří mezi města, kde jsou poměrně daleko s realizací opatření, které jim pomáhají hospodařit s dešťovou vodou. Na obrázku vidíte dešťový záhon, do kterého natéká vlastně voda z té komunikace. Pokud zaprší, ta voda se tam vlastně vsakuje. Jsou tam nějaké trvalky. Tady vidíte další vlastně nějakou křižovatku po revitalizaci té ulice a bojují tam s takovými těmi evergreeny, se kterými bojují i ostatní města. To znamená, že lidé si stěžují, že ta tráva je moc vysoká, že v ní jsou klíšťata, komáři, že by chtěli více parkovacích míst atd. My jsme tam udělali exkurzi, aby jsme si otestovali ta naše pravidla, o kterých jsem mluvil. Ve spolupráci s tím městem jsme je vzali vlastně na ta konkrétní opatření, mohli si do nich stoupnout, mohli je vidět, jak fungují. Bohužel nepršelo, takže úplně neviděli, jak do těch dešťových záhonů teče voda, ale to je jeden aspekt, který nejde úplně naplánovat. Pozvali jsme jakoby různé lidi, kteří mají vlastně nad realizaci a toho opatření vlastně zájem a vliv. A ještě vlastně tady vidíte, že jsme si dali záležet ve spolupráci s tím městem i na ten formě, kde pozvánka na tu akci a průběh té akce tak byl natočen na video. Město se tam udělalo fotodokumentaci, kterou vlastně používá při komunikaci toho tématu i nadále. Ta exkurze byla poměrně úspěšná, potkalo se tam spoustu profesí, ty účastníci se shodli, že ten osobní kontakt je hrozně důležitý, že se tam vyjasní nějaké nejasnosti, které byly s tím projektem spojené. Nicméně se ukázalo, že vlastně ti stěžovatelé a vlastně obecně ta veřejnost o tu exkurzi neměla až takový zájem. Byla tam malá účast té neodborné veřejnosti, kdy to souviselo i třeba s horším načasováním, kdy to bylo poměrně brzo odpoledne a bylo jakoby horký letní den, takže ti lidé, vlastně veřejnost asi byla zrovna na koupališti nebo někde jinde, to se úplně nepodařilo a hrozně se osvědčilo vlastně, že se na té exkurzi potkali ti odborníci z těch různých profesí, což vlastně vyjadřuje tady ta variace na poslední večeři, kde vidíte, že je to fotka z té exkurze, kde se tam sešlo prostě víc než desítka různých profesí a vlastně tam padaly takové jakoby důležitá zjištění související s komunikací a to, že pokud se takhle jednou za čas s někým potkáte osobně, tak je to mnohem lepší, než si prostě vyměnit 10 e-mailů. Tak, více o tady těch dobrých a špatných věmech vlastně z těchto testování pravidel v praxi, tak se můžete dočíst v té publikaci, která je ke stažení a jsem rád, když mě teď doplníte třeba o vaše zkušenosti, pokud jste exkurzi třeba nebo nějakou přednášku pro veřejnost měli, jak to fungovalo vám. Děkuju. Další příspěvky z konference Den modrozelených měst 2023 můžete shlédnout v odkazu uvedeném v popisku tohoto videa.